tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u věšteckého speciálu Cítí to ke mně stejně. Je to speciál, který je odměnou za 6000 odběratelů. Já bych chtěl poděkovat všem, kteří mě stále odebírají. Chtěl bych poděkovat i všem novým odběratelům, kteří se přiklikli k tomuhle YouTube kanálu. No a chodilo mi udělat tenhle ten výklad. Já když jsem si sepisoval jednotlivý body, na co bych se chtěl podívat, tak se mi to tak trošku nepozdávalo, abych pravdu řekl, ale když jsem se pak na to podíval s odstupem času, tak mi chodilo, že jo, že spoustu z nás řeší nějaký konkrétní vztah a klade si víceméně jednoduché otázky. Mám ho v hlavě. Proč? Proč mě to omezuje? Na čem lpím? Jak to má ten druhý? Zabývá se mnou? Takže vlastně tyhle ty otázky by nám tenhle ten výklad měl zodpovědět. S tím, že by bylo asi hloupé předstírat, že tohle to občas neřešíme, že chceme vědět, jak to ten druhý k nám má, takže se na to spolu mrkneme. Já se tady budu chvíli míchat tarot pana Rohlíčka a uvidíme, co nám tady ve výkladu vyplyne, nebo co nám k tomu vlastně všemu poví. Pokud byste chtěli, tak tenhle ten výklad udělám i jako výklad na objednání. Až to bude, tak bude odkaz v popisku videa. Já tuším, že na to sednu během dneška nebo zítřka. Takže ten odkaz by tam už měl být v době publikování. Tak pokud byste chtěl někdo podívat na nějaký svůj konkrétní vztah, tak máte tu možnost. No a teď si tak v hlavě porovnejte, který vztah vás nejvíc zaměstnává. Nechce se mi říct trápí, zaměstnává. Nad kým pořád přemýšlíte? Ke komu chcete něco vědět? Tak jestliže si to ujasníte, tak si můžete teď nějaké věci k tomu druhému porovnat. Tak, rozložíme si karty. Postupně pak odkryjeme. Teď doufám, že se mi sem vejdou snad, jo? Snad to všechno uvidíte. Teď, když jsem dovyložil všechny ty karty, tak ještě mi chodí vybrat jednu z jak nahoře, tak dole. A jako takovou závěrečnou kartu, ale chci se mi ji vytáhnout teď na začátku. Tyhle dvě mi chodí. Jedna na vás a jedna na toho druhého. Tak jo, pustíme se do toho. Proč ho mám v hlavě? Proč ho tam mám? No, máme tady kartu hvězdy, což je určitá naděje. Dělám si neustále naději, že u toho druhého mám šanci a přesto nemůžu tu situaci řídit. Když se podíváte na tu čarodějnici, nemá ruce, řídí se na tom koštěti za tím druhým. Ten druhý je ale v jiné dimenzi. Bůh ví, co tam dělá a mě to zajímá a vlastně pořád k němu jako inklinu, zaměřil se na ně a vtáhne mě to k němu. Jo, ta čarodějnice to nemůže vůbec kontrolovat, takže je to nějaká vnitřní naděje, kterou si dávám, že zrovna ten člověk mi nějakým zásadním způsobem pomůže, že má klíč k něčemu, co já nemám nebo co mě chybí. Tahne mě to k němu obrovskou silou, ale já to nemůžu řídit, kontrolovat a stejně tak se nemůžu zbavit té naděje a té touhy.
A na druhou stranu si můžeme říct, že hvězda je vlastně v takové andělské energii. Je to nějaké požehnání, takže vnímám toho druhého jako požehnání. Proto ho mám pořád v hlavě. Otázka je, proč mě to omezuje. A chodí mi tahle karta, asi půjdeme na přeskáčku. Proč mě to omezuje a ještě mi tam chodí dodatečná otázka, proč to chci ukončit. Protože především mi jde o mou vlastní spokojenost. Jde také o to, že já chci mít vhled. Jo, ta královna kalichů má citlivý a vnímavý vhled, ale mě to omezuje a omezuje mě to v tom, že ztrácím energii tím, že se snažím dělat vhled do toho vztahu, který by mě měl uspokojit, který by měl být jakože zase rozhojní tu moji naději. Takže je to taková smyčka. Tam vnitřní naděje, že ten druhý uspokojí nějakým způsobem můj život, moje bytí, tam je pořád. Tím, že se do toho ještě víc dívám, tak mě to omezuje, protože to podporuje tu moji naději, podporuje to tu moji touhu, tím víc mě to k němu vlastně táhne. Tak, na čem tedy lpíte? No, řekněme, že tady lpíte obecně na nějaké příležitosti. Vlastně, kdyby tam nebyl tenhle konkrétní jeden člověk, byl by tam nějaký jiný. Tady vidíme jeden naplněný kalich ze čtyř. To jsou tři další možnosti, které by mohly tento kalich vyměnit. Ale teď je tam ta jedna specifická osoba. A já na ní zaměřuji veškerou svoji pozornost. Jakoby to byla jediná osoba v mém životě, která mě může nějakým způsobem osvěžit. A konec konců to lpění způsobuje to, že jsem vlastně unavený a vyčerpávám se tím. Ještě mi chodí, že lpím na tom, že něco zvnějšku obnoví moje vnitřní zdroje. Že ten druhý mi dá nějaký kus své energie, kus svého štěstí, kus své zářivosti, kus své reality de facto. Tak, co mi pomůže? Chtělo by se říct pod touhle kartou, tak jak stojí pan Rohlíček ve vodě, že vaši nadměrnou emocionalitu může stáhnout voda. A takže by to chtělo koupat se, sprchovat se. Ale tady je přímo jako venkovský vodní zdroj, jako vodní hladina, moře. A může to být ale i řeka, jezírko. Takže jestli mi může něco pomoct, tak je to, že stáhnu tu emocionalitu plus také vědomí toho, že já se tím můžu vrhat do nebezpečí a nevím ani o tom. Protože to, co zamlžuje moje vidění, je ta silná touha. A já nevím, co je zatím. A jak jsem říkal na začátku, ten druhý Bůh ví, co dělá v tom svém světě. A ta moje touha to celé zamlžuje. A já si můžu de facto pěkně naběhnout. Ještě mi chodí, že mi pomůže, když se budu snažit o jakousi rovnováhu, kdy teda vědomě budu svoji pozornost zaměřovat i jiným směrem, nejenom tím jedním. I když ten tah je poměrně dost velký. A protože je velký, podíváme se ještě na další dvě věci, které vám mohou pomoci. No, tady máme doslova a do písmene kartu očištění z mrtvých vstání. A tam mi ta karta říká něco v duchu, no, mohl by si připustit potřebu změny sebe sama, potřebu změnit něco ve svém životě. Jako
si dostatečně přitažlivý pro toho druhého v tom smyslu, že teď si se zrovna vyhrabal z hrobu, ještě ze sebe sklepáváš hlínu a už za ním jako letíš. To by se dalo říct, jako že za ním letí zombie de facto, jo? Která teď vstala z toho hrobu. A co když teď mi může pomoct to, že dám čas té své přeměně? Co když dám čas tomu, že vylezu z toho hrobu, opráším se, promnu si ty oči, umeju se, rozkoukám se, zařídím si nějakým způsobem svůj život, dám si ho do pořádku, aby byl funkční. Abych tam vlastně nepřišel, nepřiletěl jako ta čarodějnice rozevlátej, jí by se pravděpodobně sypala hlína ještě z vlasů. Tak, co dál mi pomůže? No, já bych řekl, že to tak trošku navazuje v tom smyslu, že tady vidíme pana Rohlíčka, jak opouští to staré a vrhá se do nového. Že vy jste skutečně někde na půl cesty mezi starým a novým. To staré je už nepotřebné a nemůžete si z toho starého nic vzít a to nové ještě není odhalené. A Bůh ví, kam doskočíte. Ono to je de facto stejný výjev. A dejte tu čarodějku na koštěti sem a je to úplně to samé. A pan Rohlíček nemá nic stejně jako ta čarodějka. Dobře, má ruce, přidržuje se koně. Ale to je asi tak jediné. Takže jestli vám může něco pomoct, tak tam nechte teď jako důvěru. Jo, a počkejte, kam v tom svém životě doskočíte a co tam všechno objevíte. Skoro by se chtělo říct, i vstaženo k téhle kartě, že vy vlastně jste v tom skoku a už vidíte toho jedinýho a na něj zaměřujete tu svou pozornost a toho chci, nebo s tím já chci něco řešit, s tím já chci něco. Namísto toho, abyste doskočili a třeba se podívali kolem, protože tady máme vlastně 6 holí, 2 zůstávají v minulosti a v budoucnosti jsou 4. A tady máme 4 kalichy. A ten první je ten, na který vy se zaměřujete. Ale co když tyhle ty 3 jsou jako ještě mnohem výživnější nebo lepší pro vás? Co když k vám víc sednou, než to, na co vy teď jakoby letíte? Tak. Kam se teď podíváme? Tady to vezmu odsud. A ten druhý. A je vidět, že jako je zajištěný, že mu nic nechybí de facto. A jestli mu něco chybí, tak jsou to nějaké novinky, něco, co by ho rozptýlilo, novinky, ať už třeba od vás nebo od někoho jiného. Že podle mě ten druhý jako vítá, když mu někdo napíše, když někdo se o něj stará. Ale řekněme, je to taková jako nezávazná energie. No, tak jo, napsala mi. Tak dobrý, tak je odpovím, až budu mít čas. A taky se soustředí poměrně dost na svou práci, což ale soustředí ve smyslu, že mu to přináší radost. Jo, takže on de facto navíc než na nějaký zprávy teď ani nemůže mít čas. Jo. On zatímco pracuje, nebo je v takhle, je v pracovním nastavení, protože mně chodí, že tu činnost, tu práci má tak jako rozvrstvenou, roztaženou do celého svého života, že člověk může mít dojem, že pořád pracuje, ale to, co tam nachází, pro co nachází prostor, jsou třeba ty zprávy. Jo, že pošle SMSku, nebo že odepíše na WhatsAppu, ale to je asi tak jako všechno. Dává mu sílu, když se jako vymezí, nebo když řekne, co si myslí a nemusí přemýšlet nad tím, jestli to toho druhého nějakým způsobem zraní. On si tím vlastně vyjasňuje svoje myšlenky, svoje postoje. Jo, takže i v téhle kartě může být to, že se vyhraňuje. Jo. Že vás potom lehce zasáhne to, když řekne, jak to má,
a co mu není příjemný. Protože on to řekne jako bez obalu a řekne to rovnou. Jestli v srdci něco má, tak je tam touha po nějakém vítězství. O tom mu jde jako, nemyslím ve vztahu k vám, ale jako obecně v životě. Jako, že potřebuje cítit, že je na koni a že vyhrává. A chodíme, že i o sobě dává nějakým způsobem vědět světu. Já jsem tady k dispozici. Což vyvolává tu naději, jo. To je ta energie, co vyvolává tu naději. Jsem tady a jsem k dispozici. Jenže vy si to nějakým způsobem špatně přebíráte, vy to tam vztahujete k sobě. Jako, že se to týká jenom vás, ale pro něj to je, že se to týká všech, jako celého světa. No a pak tady má jako vítací energii. Jo, že když bude mluvit, tak budete mít dojem, že právě vy jste ten, nebo ta, konkrétní jedna, který je jakoby přátelský. Ale on to tak má zase se všema. Takže tam ta přátelskost by neměla být vztažena jakože, má o mě zájem, jako, odepsal mi, tak to asi tím něco myslí. Jestli on něco intuitivně řeší, tak je to chronický nedostatek peněz. Jakože z dlouhodobého hlediska. Vyloženě tady, že ho naplňuje to, co dělá, baví ho to, má to roztažený jakoby do toho celého života, ale stále mu to nepřináší to, co by chtěl. Jako není dostatečně jako ohodnocený. Takže možná i ta novinka, jakoby, na kterou čeká, se spíš dotýká jakoby peněz. Jo, že tam tohle může být jako hodně, se mi říct, v uvozovkách nebezpečný výklad pro ty, kteří se zapletli jako s někým, pro koho jsou klientky. Jo, jestliže jste klientka někoho a ten, kdo vám poskytuje nějaký servis, ať už je to masér, nebo je to nevím, učitel angličtiny, nebo je to běžte co radšný, to už je jedno. Tak vlastně si tam nabíháte, jo? Že tam tohle, co tam hraje, zkrátka velkou roli. Vypadá teda jako podnikavec. No a navíc, když se podíváme, co má jako v záměru, no tak je to, že chce být sám. Samota je pro ně jako určující, v samotě on nabírá sílu, no tak tomu celkem rozumím. A já tam teď nejvíc u toho poustevníka vnímám toho pana Rohlíčka na té posteli a tom vozíčku, že potřebuje hodně načerpávat síly. A taky je zajímavý, že pan Rohlíček na tom vozíčku má jenom jedno oko zavřený, to znamená třetí oko je přetížený. Jo? Takže jeho intuice si potřebuje odpočinout, nebo jeho energetický systém si potřebuje odpočinout od vjemů z vnějšího světa. Takže otázka je, má vás ve skutečnosti v hlavě? No, nevypadá to tak úplně. Jo, je tady odpoutání skrze tohoto vyselce. Takže tady my vidíme pana Rohlíčka, jak padá vesmírem souběžně vedle souhvězdí vyselce. Takže je to spíš forma nějaké koexistence. Jo, je si vědomí vaší existence, ale tak jako padáte vedle sebe v tom vesmíru. Respektive vy stojíte na místě jako to souhvězdí vyselce, třeba tady, a on prostě takhle propadává kolem. Čím se zabývá? No, zabývá se jako s... aby byl spravedlivý, chce být spravedlivý, nechce nikomu ublížit. A jestli se něčím zabývá, tak je to formování nějakého řádu. Tadyhle můžete vidět, že ta spravedlnost tou levou pazourou nasává potřeby toho společenství a pravou pazourou vydává nějaký kodex, nějaký řád, kterým se chce řídit.
Takže on se zabývá tím, aby byl spravedlivý vůči jako světu. Vůči světu, ke kterému se staví otevřeně. Tak, co o něm můžete vědět? Že by vás uhnal jako koně. tahle karta mi říká, že... Já si nedokážu představit, že vedle něj pojedete na koni. Protože on skutečně toho koně de facto užene k smrti v tom suchu, jo, tady běží přes poušť. Má jasné myšlenky, vize, bez kompromisu si jde za nimi a vy byste třeba, nevím, po 100 kilometrech té poušti už jako se zastavili a koukli po té mrtvé oáze tady, jestli by tam nešlo se schovat do stínu a on by pokračoval dál a dál a dál. Bez ohledu na to, jestli s ním jedete nebo ne. No, tak to není moc dobrý, co? Ale můžete to o něm vědět, jo, že... Tak je to samozřejmě příměr. Ale zkrátka by nebral ohledy na to, jestli za ním někdo fňuká, že už nemůže. A nebral by ohledy na slzy, vyčerpání. Prostě by šel dál za svým cílem. Takže je vidět, že ho něco motivuje, něco ho žene kupředu, nějaká jasná vize a rozmetává pochybnosti. A on de facto věří, že i s tím koněm, který ho tady téměř žene k té smrti, že tu poušť jako přejde. A ta poušť se může dotýkat těch financí. Jo, že si chce vylepšit své finance. Tak, na co mu nemáte skočit? Nebo takhle, na co nemáte skočit, nebo na co mu nemáte skočit? Že se to změní. I kdyby vám dal příslib, že bude jiný. I kdyby. Ale ne. Tohle vypadá jako jeden velký nekonečný příběh pro něj. Tohle to je nějaké jeho životní nastavení. Ještě přemýšlím, na co mu nemáte skočit. No, mě tam jako táhne pozorností střed té karty. To jeho napojení, které jde jakoby přímo do života. A teď nevím proč, mi to tadyhle úplně ten tvar toho kola štěstí připomíná symbol z grožňanského mystéria. Tak si ho najdeme, jo. Možná se to týká karmy. Já cítím, že si ho najdeme, ten symbol. Já myslím, že to je neuskutečnění, to, co mi to připomíná. Nejsem si teď jistý, ale myslím, že neuskutečnění. Byl určitě na konci balíčku, že jo, to se tak děje vždycky. Vypadá to, že jo. Je, minko, to je, proč jsem to nevzal ze zadu. Tak, máme tady neuskutečnění. Je to tak. Jo, ten tvar toho, to, co je uvnitř toho kola štěstí, ty příčky, to je stejný u toho neuskutečnění. Tak já si vezmu skripta k tomu. A mrkneme na to. Jo, takže chodí mi, že víc než mu se to týká, na co nemáte skočit. Nějakému svému přesvědčení typu, že máte něco společného ve smyslu nějaké sounáležitosti, že třeba patříte k těm, kteří mají stejný hvězdný původ. Nebo, nevím, tak, nebo vám prostě přijde, že jste už s ním něco prožili v minulosti. Že to tady nehraje roli.
Nemáte na to skákat ani sobě, ani jemu. Kdyby vám říkal, kupříklad, což tady v tom nastavení necítím, jo, ale kdyby vám říkal, když se podívám do tvých očí, tak já vidím, že jsme spolu žili v plejádách. Já to teď přeháním trošku, jo. Ale můžete to tam mít vy vůči němu. Já když prostě jsem s ním, tak já prostě vím, že jsme spolu někde žili. A dokonce mi tam chodí s tím neuskutečněním konkrétně, že tam máte úplně jasnou představu, kde jste spolu byli a co jste spolu prožili. Ale je to chyták v tomhle případě. Jo. Že tím posilujete jako nějak své ego. Nevím jak přesně, ale asi vám to pomáhá budovat ten vztah. Jo. Tak. Vítá vás, jako vy vítáte jeho? Je k vám stejně tak otevřený? A ne, je to zajímavý, ale on tam nemá jako doslova, že by vás nevítal. Jako, nebo že by se k vám stavěl nějak odtažitě. Máme tady ale kartu určitých povinností. Byť to tak nevypadá, jo, pan rohlíček jde se sbírat jablka. Ale vybírá jenom ty dobrá. A proč? Protože z nich bude dělat džemy. Už jste někdy dělala džem? Určitě jo. Takže víte, kolik to je práce. Zvlášť, když máte tolik jablek. A chce se mi říct tolik jablek. Takže nejenom vás, ale i někoho jiného. Ale ta srdečnost tam je. Jo, je tam srdečnost. To znamená, že tam nemá jako nějaký zlý záměr nebo ne. Je tam jako srdečně. Tak, pomůže vám, když na něj budete myslet. No, zajímavé je, že čím víc na něj budete myslet, tím víc se vám to bude kazit jako pod rukama. Kazit ve smyslu, bude to zpět ke konci. Protože mi přijde, že jestliže na něj budete víc myslet, tak si budete dělat víc nadějí, ta energie bude jako bobtnat, on to vycítí a dá stopku. Takže se vlastně naopak jako vzdálíte. Takže když byste s ním třeba víc flirtovali, nebo já nevím, nebo víc ho, tak si tím vývoj toho vztahu znehodnotíte. Vlastně ho ukončíte. Tak, takže poměrně hloupé se teď ptát, jestli se dočkáte nějaké odměny, ale budiš, je to tady takhle dané. Nějaké intuitivní vědění je vaší odměnou. Nějaké učení je vaší odměnou. Je to zase vede jako k tomu masérovi, jo? Nebo zase mě to vede k někomu, kdo pro vás má nějakou hodnotu, protože ta velekněžka stojí na té knize učení, nějaké moudrosti. Že odměna pro vás je z intuitivního proudu. Ne jako z materiálního. Takže tam je pro vás i důležitější duchovní rozměr toho vztahu, než ten lidský. I když já to jako nechci vylučovat, jako že duchovní není lidský, ale tady máme tu velekněžku, která představuje nějaký duchovní kvality, tak to spíš myslím. Jo? No. Otázka je, s čím k vám přistupuje nebo přistoupí. No, to je to, co jsem si celou dobu jako myslel, jo? Že tam jako je tím vladařem. Vladařem, který vládne světu, takže on k vám přistoupí i v té pozici jako vládce, jako nepřistoupí k vám v rovnocenné pozici. Ale ještě mi chodí, že za to nemůže, jakože on si to nevybral, jako mu to bylo nějak jako souzeno. Drží to žezlo, ale vlastně sám neví ještě, co s tím má dělat pořádně. Zatím hodně hovoří. Dává mu to jako hodně jako mužské síly. A ještě tady cítím nějaké léčení, takhle jako nahoru, které se otevírá. A tadyhle, ty tečky všechny, mi přijdou teď jako kdyby všechny možnosti, všechny, to jsou vlastně všichni ti, kterým vládne.
že on, jestli k vám přistoupí, tak v pozici, z pozice své síly, ale teď to není myšleno jako, že by egoisticky. Tentokrát mi ten císař přijde jako klidný oproti jiným výkladům, jo? Oproti jiným výkladům mi přijde víc užvaněný, že málo dělá. Tady mi přijde, že jakoby klidný, klidně nějakým způsobem vládne. Dává mu tam něco hodně síly. A zajímavé je, že ten jeho štít jako mi teď chodí, že bliká jinou jakoby stranou, jako jiným směrem než k vám. Co znamená, on má takový falický tvár, jo, takže tam může být i trošku rozpor v tom, co si sexuálně přeje. A zároveň ten štít nám směřuje k tomu světu. To je to, čím vy to můžete zakončit. Jo? Jak jsem říkal, když na ně budete hodně myslet, tak to spíš budete uzavírat. Takže vlastně pomyslně ta jóni se nám tady zavírá a ta mužská energie míjí. Otázka je, jestli by to vůbec mohlo fungovat. Spíš ne, si myslím, jo? Že tady je to o tom intuitivním proudu, o tom duchovním, spíš než o tom fyzickým. Je zavázaný někomu jinému ve svém srdci? To je otázka. Ne, není. A dokonce tady úspěšně jako zakončil všechny trápení z minulosti, rozešel se s někým, ale cítím, že už je hodně daleko od toho, od té pícky, jo, kde pálili ty dary pro mrtvé. To už je hodně daleko. A teď mi chodí ve spojitosti s tím soudem, jo, kde jsem říkal, potřebujete vylézt z hrobu, že zvlášť pokud byste jako s ním tady něco spálili, tu minulost, a byl to někdo z vaší minulosti, tak tady je vidět, že už není jako cesty zpátky. Jo, už jste oba příliš daleko, pokud je to tento případ ve vašem případě. Takže ne, není zavázaný někomu jinému v srdci. Já myslím, že je docela šťastný, že jakoby se vydal svojí cestou. Tady nemám jako žádný věm z téhle strany od paní Rohlíčkové. Tam mám dojem, že prostě někam jde, ale kam, to už ho vlastně nezajímá. Co by si přál? Jsme zase u těch financí. Jako z téhle pozice se dostat aspoň do téhle. Kdy prostě může pečovat o penízky, a kdy může pracovat a nemusí, a kdy může organizovat práci druhým lidem. Vlastně mi chodí s tím džemem, jak jsem tady o něm hovořil. On jako rád si půjde nasbírat ty jabka. Někomu řekne, prosím tě, mohl bys mi tady zavařit, já nevím, 20 skleníček a já si zavařím 5. Jo, že to je ten případ toho, že v téhle pozici bych chtěl být. Ne, že musí všechno udělat, ale třeba jenom část toho chce udělat a část klidně deleguje na někoho druhého. Takže on si přeje se dostat do lepší pracovní pozice. Ještě mi chodí pod tou kartou, že ho může lákat. Jo, nějaká osoba, která to takhle má. Co je jeho odpovědností? No. Jeho odpovědností je dbát na to, že když něco začne, něco vyrobí, udělá, tak to nepustit ze zřeteli. I kdyby to bylo, že před 3 lety něco udělal, tak bude i po 3 letech koukat, jestli mu to přináší nějaké zisky. Takže on, jako kdyby jeho odpovědností je to, co dělá, mít stále na zřeteli. A taky je jeho odpovědností to, jestli nabourá nějaký vztah nebo ne, mi chodí. Jo, jestli... Mně přijde, že ne, že se bude přidržovat nějakých svých ideálů, jako se tady pan Rohlíček přidržuje téhle,
a bude se držet mermomocí jako zpátky, aby nevstoupil do nějakého vztahu. A v případě nějakého setkání se zadanou ženou, ku příkladu, by to mohlo vypadat tak, že rozhodně nebude ten, kdo jí první políbí, nebo na ní šáhne, nebo něco, a nechá to dojít tak, aby ona si to rozhodla sama, jestli chce. A podle mě si bude i hlídat svoje vyzařování. Možná proto tady má i víc té mužské jako energie. Takže za mě, jako za věžce, bych řekl, že k tomu nemůže ani dojít de facto, jo? Že nebude vstupovat do jiného vztahu. A pokud se to stane, tak to už ale nebude jeho odpovědnost. Takže teď je otázka, jestli máte větší díl odpovědnosti. No, to je otázka. Máte větší díl odpovědnosti? A mimochodem bych řekl, že jo. Mimochodem proto, že vy tu máte kartu velké arkány, on jenom malé. Takže z tohohle pohledu ano. A vy tím, tou intervencí nějakou, můžete zrujnovat, se mi chce říct, svůj život. On svou intervencí nikoliv. Takže na vás leží větší část odpovědnosti. A je taky vidět, že tenhle ten vztah, o kterém tady mluvíte, nebo mluvíme, pardon, a je vaším rozptýlením, věřte tomu nebo ne, ale tak, jak tady vidíme pana Rohlíčka, jak se hraje v tom modrém písku, v těch karmických hodinách, a jsme znovu u té karmy, neuskutečnění, takže neuskutečnění, už bychom tady mohli tušit trošičku, o čem ten vztah bude, že jo. A v každém případě tady vám něco brání, jako vystoupit z těch karmických hodin. Může to být třeba právě to, že jste zvolili tohoto člověka jako svůj protipol, nebo pol svého zájmu. A vy, i když se tady radovat můžete v tom, co je vám dáno, tak vy chcete víc toho rozptýlení. Víc té naděje. Víc, víc, hamty, hamty. Taková hamty, hamty energie. Ano, takže jo, máte větší díl odpovědnosti. Plus je na tom všem, že vám to přináší radost. Nehledě na to, jak se cítíte, jestli mizerně nebo tak. Ve výsledku a to přináší radost, že na něj můžete myslet, že se tím můžete zaobírat. Že přináší vám to radost. Mínus je ten druhý, no. Jako, zdá se, že ani po tomhle výkladu vlastně nebudete uspokojení. Mínus, pokud jste v partnerství, zažívá váš partner. A může být mínusem i to, že se něčeho dohmátne. Mínus může být i to, že odsud nikdy neucítíte víc, než chcete. A teď mě tady hodně zase táhne tahleta duchovní linie. Jo, tadyhle na té kartě můžete vidět, a v zádech toho krále kalichů 4 fialové skvrny, které představují nějaké duchovní energie. Takže jestli něco, tak to intuitivní a duchovní, ale víc. No a pravděpodobný výsledek vašeho úsilí. No tak řekněme, věci se rychle vyjasní. Já bych řekl, že i tímhle výkladem se dost vyjasnilo. Ne? Pletu se? Ještě mi chodí pan Rohlíček spí a na něj se sype 8 holí obrovskou rychlostí. Takže něco se sype rychle. Ale už to asi musíte vědět. Jo? Je to naspadnutí. Vlastně to je celé naspadnutí. Ale my víme, že ten výsledek není optimální. Máme pořád tady to neuskutečnění. Tak, podíváme se na vaši kartu.
volba. Vy si volíte. A osamocení je to, co žijete, ať už jste ve vztahu nebo sami. Cítíte se osamělé? A něco se zhora vám říká, chtělo by to společnou zábavu, chtělo by to někoho, nějakého parťáka. A to vás teprve přivede k té volbě. No jo. Jenže, ať chcete nebo ne, tak tady v těch kartách bylo cítit poměrně dost takového, jako... Nechci říct, ne, já tam necítím erotické napětí. Já tam cítím prostě touhu. Jo? A v té touze je všechno. Tam není jenom společná zábava a souputnictví. Takže vy byste se měli spíš zaměřit na to, jak s tím druhým můžu jít, aby se v tom on cítil dobře a já se cítil dobře. To si tam musíte říct. Jo? Ale jakmile tam půjdete proti němu, třeba tím, že tam máte víc touhy, tak se vám to bude portit a nebude se to uskutečnit. No a on, to je zajímavý, to je zajímavý. Nit osudu, tři sudičky. On má svůj osud. Něco mu bylo dáno do vínku. A on potřebuje podporu plánu. To mi celkem jako sedí k tomuhle z tomu, jo, že on ví, že potřebuje podpořit vzhůry, jako tím osudem. Dělá všechno proto a přesto ještě není za vodou. Je jako ten plaváček. Někde teď v tom košíku pluje po té řece. A tři sudičky nahoře mu už ale do vínku něco dali. Už mu něco dali do vínku a on to jenom realizuje. To je to, co cítím v tom císaři, že ještě neví, co všechno má realizovat. On si myslí, že už to realizoval. Ale ještě před ním jsou další úkoly. Ty sudičky mu tam jako vedou pevnou nit osudu. Jako ta je tak pevná, že nemá šanci se jí jako nedržet, nebo nemá šanci se jí vyhnout. Jo, ta nit osudu mu je jasně daná. A to je to, když říkám, že vy tady jste jako ten veselec a on takhle potom lani vesmírným někam jede a nemůže to zastavit. Já to teď ukazuju zrychleně, ale ono v tom životě to může jít takhle pomalinku, jo? A když se dostane do vaší úrovně, tak tady začne vznikat napětí, vás to k němu začne tahnout, ale než k němu vy doletíte, tak on jako je pryč. Takže takový vesmírný vejtah, on má rychlo vejtah a vy hold tady máte nějaký pomalý koště, no. Není, že byste si aktualizovali svoje koště. Tak jo, tak jo, tak takhle to nechám. Já nakonec to bylo docela zajímavý, no ne? Tak jo, ještě bych jednou poděkoval všem svým odběratelům i všem svým novým odběratelům. No a nezapomeňte, tenhle ten výklad si můžete objednat tady v popisku videa. Mějte se krásně. Pa, pa.